Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. No, teďka jsem dlouho nic natáčel, takže zase něco natočíme. Dneska je tady se mnou i Raymond Caster, i když nevím, jak dlouho tady vydrží. Zdar. No, on si tamhle něco staví, to vám když tak ukážu. No a máme tady několik nových budov, ale to si když tak, já nevím, když tak si to stáhněte z netu a prohlídněte si tu mapu pořádně. Ale co já vám chci ukázat, to jsem tady teďka na tom pracoval asi dva dny. Tenhle barák ne, to jsem nedělal já, to dělal Dave, dneska, tak. Já jsem tady dělal takovýhle úžasný podzemí. Podzemní garáže, který asi, podle toho, jak mi to dalo práci, tak je asi ještě tisíckrát budu muset nakopírovat, aby se to vyplatilo. Takže ještě tam nejsou teda ani auta, ale tak prostě tak, no. Má to teda 3 patra a má to i takovýhle superovej unikový východ. No a co my budeme stavět? Já budu dneska stavět takový moderní gigantický mrakodrap. No nevím, jak hodně bude gigantický. Jo, a mě tady, já nevím proč, ale nefungují mi tady nějak pressplaty a tlačítka teďka, takže, no nic. Gigantický národní mrakodrap. Jo, no, bude, tady máme ten takový most, tady je teda ten barák, který jste vepředu, zepředu vypadal, jakože je postavený, ale ono prd. A takže tady začnu stavit nějaký barák, no. Ještě ani pořádně nemám rozmyšlený, ale jak tady na to tak koukám a jak to tady prostě klesá ten terén, tak mě napadlo, že tady prostě bude jako postavený barák a tady bude vjezd do garáží a to je teda nápad za všechny prachy, co myslíš? Ty on se mnou už ani nemluví. Promiň, já teďka vymýšlím, jaký jde mají nether breaky. Aha. Víš? Já napíšu nether breaky. Tak. Ano, tak se to dělá. Jo, podařilo se. Nether podtržítko brick. No, tak tady bude takový vjezd. No, uvidíme, on to možná budeme se kolik té bloků. 3 bloky, no to asi není moc dobrý pro garáž. No, to je jedno, takže z těho já to postavím. Já si vemu, no bude to takovej, jak bych to nazval, on to bude vypadat asi hodně plastově, no. Bude to bílej barák s modrýma oknama. Počkej, to je to, co mám já. No, ale tenhle ten bude hodně větší a nebude tam mít tyhle ty bloky, tvoje kamení. Jo, tohle, no to já jsem chtěl, aby to nebylo moc plastový, tak jsem mi tam nedal schválně. No tak tenhle prostě bude takový víc plastový, no. Ale chci, aby měl takový jako hustý tvar, takže snad se to tím nějak jako vykompenzuje. Snad. Ježíš, on zase něco chce. Ale nemůžeš tam mít ty, Tomáši, se na něj podívat. Samozřejmě. Se na něj ukni. On je v tom, jo, přidal jsem na tenhle, na ten můj server. Nebudu po tohle video dávat IP adresu, protože bych na to stejně zapomněl. Takže to tady ani nebudu říkat. Koukněte se normálně do informací o mým kanále a tam je IP adresa tohohle serveru, kdybyste chtěli hrát, tak se objevíte v takový mapě, kde nic není, je tam prostě rovina, tak si tam postavte, co umíte nejlíp, já se pak na vás kouknu. Ježiš, má to už hotový nebo ne? Ne, má tam takový dřevěný dům, který mu trval postavit asi 5 minut. Aha, tak bohužel. Tak to dělat nebudem. Takže uděláme tomu nějaký hustý tvar. Takže mě napadlo takhle, tady by byl jakože roh. Ještě to jako není. Nevypadá to moc hustě. Ale. Tadyhle budou ty skla nějak nahoru. Takhle. Tak, takže bude. Počkat, tady bych to ještě mohl trošičku zaoblit. Jakože. Zaoblení je dobrá věc, nemyslíš? Za oblit. Mám rád oblit tvar. Jo, no. Takže tady budou takhle skla, jako ta podezdívka bude ještě nějak jinak. Tak, tadyhle. Pak dáme takhle ten kvarc ještě za oblenej nějako. Tady by mohl být balkónek. Tady budou balkóny takhle potom. Počkat.
tak aby mi tam vyšli uprostřed, jo. Tak tady budou takhle balkónky. Tak, pak tady bude takhle stěna. Tady, tady bude pak vchod, to můžeme udělat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, ten vchod bude tady. Tady, tak. Tady to můžu udělat už prosklený, asi tady to bude prosklený. Tak a tady začneme další fázi. Tady přesto budou, bude takový zaoblení další. Tyjo, ten barák bude šílený úplně. Tak. Bude barák s půdorysem ženské postavy? No, to nevím, hele. To fakt. Tak, dva. Dva. Jedna, jedna, tak. A tady už bude normálně takhle rovnej a tady, tady to zaoblíme jenom trošičku. Tak. Tady když tak někdo postaví další barák. No, a to bude základ toho našeho baráku. Jo, tady samozřejmě bude vjezd. Takže tady bychom to... Počkat. Tady to trošičku takhle zatočíme. Tak, a vjezd kolik široký, tam budou oba, že? Takže jeden, na auto potřebujeme zhruba 5 bloků, pak čekat 1, 2, 3, 4, 5. 3 až 5 bloků. No, 1, 2, 3, 4, 5 a tady bude zas konec. Tak, super, takže to uděláme podobně jako tamhle. Tak, ne, to je jinak. Uděláme to stejně. No a dál to nemám vymyšlený. Tak. Zhruba takhle. Takže to staknem, aby jsme to viděli. A začneme to upravovat. To je jeden, no možná první barák, který dělám zvenku, co? Jo. Já totiž se vždycky hodně snažím to udělat zevnitř. On mi potom, Raymond, říká, že takhle se to nemá dělat. 70? To nemá, můžeš se dělat jak chceš, ale když to tady zevnitř, tak to bude nějaký nepěkný. Chápeš, jo? Jasně. Tak udělám to třeba 55 bloků. Tak, zhruba. No, tak to bude docela velký. No, to je dobrá výška. Jo, jasně, tady v tom okně, tady ale bude... posuň to o pár bloků dál od silnice, tady vpravo. Kde vpravo? No tady, aby to nebylo hnedka blokovat na silnice. No, ale to já jsem tady chtěl, tady bude vjezd do garáži, víš? No, že to nevadí, tady bude, musíme tady dělat takovou vzítku, že když to vjezd do garáži bude o dva bloky další. Nebo já to tady... O jeden, aspoň jeden blok. Nebo já to tady nahoře, tohleto, ten, tady to neudělám takhle, ale udělám to jen dole tak vysoký. Tady pak udělám nějaký zaoblení, něco. No udělej to jak chceš. Tak, no a teďka si tady potřebuju vyhrát s tím, aby to vypadalo pěkně. No, kolik potřebuju na patro? 6 bloků, ne? Jo, 6. Když si chceš dvou... Dvou, no. Počkat, ne, pět bloků, že jo. Tři bloky je. Ale tady bude vlastně to první patro bude vyšší. Protože tam bude vlastně vstup. Tak to já nevím, to můžu udělat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dejme tomu. Tak. A jo, to by asi šlo. A budu mít podlahy v tomhle baráku v různých úrovních. To já to budu mít asi v jedné úrovni. To je špatný. No, bohužel, to se stává. Každej není takový stavitel jako ty. Já jsem stavitel, co jsi šlatovitel. Cože? To zposraň. Tak. No a tadyhle.
Tak. Tady budou nějak ty balkonky takhle. Teď to budeme moc asi dát pryč. Jo, to bude gigantický. Tak. Tak. Ještě to uděláme jinak. Tři. Dva. Jedna. Tak. To bude takový zaoblený. Tak. A to bych klidně mohl. Tak. No. A teďka, co dál? Co dál tady udělat takovýho? Aby to tak vypadalo zajímavě. Tady bych mohl udělat ty balkony, jak jsem chtěl. Tak ty budou teda začínat tady v tomhle patře. V každém patře bude další teda. Tak. A co dál? Tady budou moc být normální okna. A tady by mohly být taky balkony. Já bych tam těch balkonů zas neměl moc. No, přesně, taky. Já mám balkony ze předu. A snažím se to udělat na všech ostatních stranách, tak aby tam nemusel být balkon, protože... Musím to zajímat za balkon. A budu zase muset udělat, že tam budou, protože jinak by to byla nuda, že? Tak, no to jo. Dva, tři, čtyři. Pět. Tak. Počkat, tak tři pat. Tady budou stropy. Tady to začne. Tady budou tři velké místa a tak. A tak. Ale tohle to asi bych mohl udělat celý prosklený. Tak, já nevím, třeba 50. Jo. Tak, tady bude ten gigantický vchod. Tak, a tady budou ty balkóny. No a ty ještě si tady promyslím, jak to bude. Takže tady bude... Tady budou vchodové dveře, takže si máme nějaký jiný... Jo, tohle světlejší. Tak a uděláme tady vchod. Tak. Tak. Aby to nebylo všechno stejně barevný furt. Taky není úplně dobrý. A vememe si stained clay. Takovýhle tmavý. Tak. Tak. Takže tady budeme mít takovýhle velký vstup. Kdyby to chtělo možná... Počka, to posunem. Tak, to bude až tady. Tady bude prostě přístřeší. Tak. Tak. Jo. Super, tady budeme mít ten. Počkat, mám tam udělat výtah nebo ne? Nebo někde jinde. Teď to bude teda celý prosklený. Tady budou balkóny. Tak. Tak, vememe si sníh. Uděláme tady ty balkóny. Tak. Počkat, tady bude podlaha až. Až tady bude podlaha. Hm.
nemůže pokládat. To nevím, čím by to bylo. Spawn protection. Aha. Tak. Tak. Proč se mi to setlo jen sem? Tak. Ne, jak to nějak nefachá, kurňa. Nevíš, jak ten Dave udělal ten svůj sněhový balkón? Ne, možná to pokládal na něco jiného. Já když tam setnu sníh, tak mi to zmizne. Kde on to má? Tady na tom velkém baráku. Myslím, že musíš dát buď nejdřív ten horní a pak ten spodní, nebo tak nějak. Počkat. A ne, já tohle to moc nedělám. Musím to dělat takový jako nápad, skutečná práce s tím, dělám normální jiný balkon, jiný zábradlí. Karvan mi něco říkal. A už to jde. Jo? Jo. On říkal, že se tam musím dát lomeno fast a pak že to nějak jde nebo co? Jakže? Lomeno fast a pak dáš setnou a mě to už teďka jde nějaký fast mod. No tak to je asi takový to, jak to bylo dřív default. Mod, to bylo dřív prostě normálně tam tak nastavený, když mohl třeba setovat žebříky do vzduchu, fensky a tak už. Tak a mám svůj super balkon. Teda fensky, signy. Tak. Tak a kolik to máme, takže potřebujeme. Mám 1, 2, 3, 4, 5. Tak, co já vím, 7. Tak, ještě jednou. Balkonky mám. Že bych je mohl udělat z nějakého jiného materiálu. Light stained clay. Tak. Stained clay. Ale. Klikat je ten šedej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asim. Ne, počkat, to je... To není už kvarc, ale stained clay. Tak. Tak, 7. Jo, s tou šedou je to lepší. Mnohem lepší. Tak. Jsem tady zničil půl světa, že jsem to byl vypastný. Teďka to vypadá zajímavě, jít teda musím říct. Tak, vemem glass pane. Tady tyhle ty. Tak. Udělám... Konečně mám zdi mýho baráku v prvním patře, nebo přízemí a prvním patře. Všude dokola. Jo. Jo. No teda. To je výkon. Zas.
já tady mám takový práce. No, jsi do toho tak zabraný, jo? Ano. Tak. Kouří z hlavy. To teda jo. Tak. Tak. Jo, to vypadá dobře, když tam, když namícháš stained clay a ještě ten kvarc bílej. To je zajímavý. Tak. Staknem to. To bude určitě tvůj hotel verze 2.0. O ne. No vidíš, mohl by to být hotel, co? No já myslím jako to. Ten hotel jak z toho předtím. Můj hotel je krásný. No jasně, ale všechno myslím. Že uděláš to samý tady. Dobře, nikdy. To bys nikdy neudělal, víš? Dvě stejný stavby. Tak jako, mohl bych to tam nakopírovat, no. jako proč ne, že jo? Ale možná bychom mohli někdy vzít jen ten hotel a ne to okolo a dát to sem někam do týhletý hustší zástavby těch vysokých domů. Ale tak to až když budeme potřebovat trošičku tu zástavbu dělat hustší. Takzvaně zahustit zástavbu. Aha. To se moc nedělá. Tak. No dobrý. Dejme tomu, že by to docela i šlo. Není to zas tak příšerný. Co myslíš? Jsem někdy něco hledal v tom. No, kde seš? No. Co myslíš? To je takový ještě víc umělý, tak má vambra. No. Bych řekl. No. Hele, ptal ses na můj názor, já no, dobře, dělal. dobře. Já se to budu snažit nějak překousnout. Tak. Mohl bych tam dát nějaký kytky, co? To bys možná i mohl. Tak počkat, tady dám sem. To máme tady. Jo, to je nejlepší, když dáš hodně kytek na balkon a pak když ten balkon stakneš, tak pak ten barák celý je takový květinovitej. To vypadá dobře. Kurňa. No, to je jedno. Čekat, tak. Po co? Sem. Tak, 7. Tak. Ještě líp. Tak. Ještě bych sem mohl dát kytku, tyjo. Mhm. Tak. Tam mám všude kytky, super. Tak a teďka. Tak musím to tady opravit. Ten můj barák si tak krásně rýsuje. Fakt jo. Tak, už jsem to i opravil. Tak, už je tam i něco zeleného, což bylo potřeba. Tak. To ještě nějak vytunit.
Nějak, aby to bylo víc takový 3D. To nebylo prostě jenom plac. To je problém, na který narazíš, když ten barák uděláš nejdřív jako zdi a tak můžeš nahoru a pak se snažíš na nějakou tebe. Ach jo. Proto to já nedělám. Proto já stavím dům tak, jak ho stavím. A jo. Ty a ty tvoje stavby. Jsem ho zasíval. Co? Moudrost, se kterou se s náma chceš podělit. A nic. Nic. Buď v klidu. Nic jim neprozradím. Teď nevím, co bys chtěl prozrazovat ještě, ale to je. No vidíš. To i ty potom budeš sám překvapený, až to uslyšíš. To jsou zase keci, ty vole. No ano. Jsem ty dlouho neslyšel. Ty jsou nejlepší. Přesně půl dne. Jak půl dne? Na jeden den. No, to je jeden den spíš. Ještě ten víkend spíš to. Tak. No jo, chce to tady nějak vytunit. Fakt to chce, no. Mě barák chce vytunit, no. Ano. Ale ten můj jako fakt hodně asi. Jak na to tak koukám. Že bych tam dal nějaký stéry. Co tyhle? Čekat, ne. To sklo musím nějak... Tam dám glass pane nějaký. Třeba tak. Tak. Teď je to víc takový 3D. Zajímavější. Ale nějak mi to tady nevychází. Když to takhle spojím, tak tady mám džuznu. To není moc dobrý. Tak. Nebo ještě nějak jinak? Počkat. Že bych tady takhle nechal sklo. Počkat, tak. Tady za tom dal tohle. Tak, jak to vypadá? Nechci, aby to bylo prostě furt takový stejný. Tak. No, trošičku jsem to tím ozvláštnil. Čekat. Zkusíme to udělat i v tom dalším patře. Aby to vypadalo zajímavějc. Sakra, já jsem se tak těšil, že to tady bude takový promakaný, takový, víš co, no. Klonitý podlahy a tak. A teď zatím se mi to jen mstí. No. Ale nechceš udělat třeba jen čtvrtku baráku a pak si to nakopírovat, když to máš. Ne, já nedělám to, já to nebudu mít všude stejný. Ty zdi, když se koukneš, tak jsou vepředu a vzadu a na pravo a vlevo, to není jako čtvrtka. Nejsou všechny stěny stejný. Ne. To vepředu a vzadu mají balkóny, ty na stranách nemají balkóny. Aha. No, je to takový zajímavý. Jak hodně vysoký to bude? Tak je to celkem malý ten pod, ta podstava, takže to bude asi jenom o něco vyšší než to tvoje. Vyšší? Jo, něco málo. Tam už to bude jenom takový víceméně úzký. Aha. Já jsem myslel, že to bude nižší ještě. Ty si věříš. Jo, tady někdo chce hrát na to, kdo to bude mít vyšší. Ne. Ne. Myslím, že už to nezvyšuji. No, tak já tam chci dát ještě anténu a bazén a co já vím všechno. No. No tak musím to něčím ozvláštnit. Něčím strašně zajímavým.
Že jo? Něčím, co není bílej kvarc nebo šedej klej. Já no. Čekat. Tak. Tady to ozvláštníme nahoře. Tak. Tady. Tak. Tadyhle uděláme. Počka, tak. Takhle. Tak tady to takhle zakončíme. Takhle. Tady to bude taky zadělaný. To bude bílý. Tak. Jo, tady to... Počkat. Ne, tady to bude bílý. Tady to potřebujeme mít tmavý. Tady to natáhnem. Tak. Je to. Tadyhle to taky obtáhnem tou šedou. Tak tady to je o 3. Tady to bude o 2. Tak. Tady to může už volně stoupat. Tak. Jo, super, tak vezmeme si zase nějaký klej. Tak. Vzadu bude schodiště. Jo, celkem to se vychází. Jo. Tak to je dobře, že to vychází. Že kdyby to nevycházelo, tak by to byl už problém. Akorát kvůli tomu, že to je šurikano barák a má uprostřed díru. No. Tak to znamená, že bude muset být chodba rozpílená na dvě půlky. Ale to nevadí, protože díky tomu mě tím méně místa vyjde na kanceláře, takže tím méně plochy budu muset vybavovat. Takže dobře. Jo. Že spokojenost. Tak. Maximální. To je důležitý. Tak. Tak. Je, Joachim přišel. Jdem. Tak. A tomu dělám takovou čepičku. No, je středověká mapa. Jsou tam... Ups, teď jsem chtěl pejstnout příkaz. Tak. No, zatím to vypadá zvláštně. Ale to vylepšíme. Tak. Teďka, co bychom tam mohli dát? Teďka tam dáme ten kvarc. Tak. Napiš mu, jaký je ten go-to. Je to... MV go-to... Takhle. A
takže bychom se tam někdy mohli zahrát Castle Wars. To bychom mohli. Ale já si myslím, že... Jo, nebo dal jsi tam Castle Wars, nebo tam je jenom nějaká nic mapa? Je tam Castle Wars 2. Takže... To znamená, že tam... se to asi blbě. Dostavit. No, tak jako... A bude to úplně špatný. No, to jsou tam gigantický hory, no, tak co? Správnej stavitel si přece poradí se vším. Pravda. Tak. Tak. A tadyhle to staknem dolů. Tak, co já vím. Pět? Ne, tak... 20? Tak... 25? Tak, já nevím, 30? Jo, dobrý. Tak... Tadyhle, když už to mám takhle, tady dám všude to šedý. Tak. Kole. Co by to bylo asi? Nech se rušit tam to vysvětlím. Prostě gigantický mega barák. Tak. Gigantický mega barák. GMB. Gigantický mega barák. To tam musím někde napsat nahoru. Obrovským písmem. Jo, GMB. A to jsem tři písmenka, tak to půjde. Jo, to půjde. Červeným to tam udělal. Ve světlama. Glowstone a zastavím glas. Tak. Čekat. Co, proč mě jsem hodil? Proč to... Já tě podříznu, jo, fakt. Ježi, se na tohle Joachime koukáš. Tak víš, že jsi to posral teďka. No ten můj barák vypadá i zezadu zajímavě teda. No, už ne. Teda to bude obrovský, to bude obrovský. No, to bude... No. Ne, to nebude obrovský, to bude gigantický. No. Teď jo. Gigantický mega barákový. Tak. No ale jak to tady teďka připojit k tomu? Tak tady uděláme. Tak. Aha, tady potřebujeme dát ještě kvarc. Tak, tam nahoře bude bazén. No. Co? No, prosím ne. Ale jo, bude. Když máš bazény všude. Ale já chci mít bazény všude. No a kdy jako mám bazén? Nebo takhle, vždycky, když stavíš vysokou budovu, tak tam dáš bazén. Ne, to není pravda. No jak chceš. No a zeptej se ho, jestli má jako vybavený všechny baráky, co postavil. Jestli jako nemyslel, že to nějak vohčije. Ať to ani neskouší. Tak.
Takže tady to bude nějako takhle jakože možná i připojený. Tak. Tak, skvělý. No, tak to musí. To si nemá apartmány. Tak. Tak, tady to ještě doděláme z kvarcu. To tady nějak ještě poupravíme.